Pokud moje výpočty neklamou, tak ne. Nezdáš? Věrou. Mauro, co? Co? Já to škrabeme se na nejvyšší vrchol Moravské Planiny. Nechám na tobě. A budeš se zpávat noc nebo ne, Pájo? Pájo, ty nám ještě třetí, to je otevřený čerstvě, si poznám, co to je. Ale poznal jsem rozdíl. No, takže... Počkej, fakt jsi nedělal srandu? Ne. A důkaz je tady na videu. Takže máme sumariéra, dostali jsme ho. Je to macerovaný nebo jako naložený v tom oleju teda. Každá je něčia, skrývají úsměv, někdy pláč, tajemný názov, maličký fliaž, tichučkej výzve, děvčat a žen, odpověd. Tu najkrajší z voda věk, jako rozoznám, poněž mi to, co rán, při najkrajšej z voda věk, pod mě zostává s tebou sám. To typy lásky maskují vrázky, vzlubují zázrak, aj keď ho nět. Stačí vraj málo, len nemyslieť. Tykadla voní, zrýchlujú čas. Niekde v nás. Tu najkrajšiu z voňa viek, ľahko rozoznám. Voniaš mi nocou rán. Pri najkrajšej z voňa viek, poďme zostávať.
poznávám s tebou sám. Tu najkrajší zvoňavě, jak to rozoznám, poňaš mi nocou rán. Pri najkrajšej zvoňavě, poďme zostávám s tebou sám. To ještě přijde. To tam není zima, že jo? No to přijde tomu ještě. No, ale už se to dostala gabi. Jeď, jeď. Dobrý kamene, no. A tam už si to nebude to jdeš rovno na tu střechu? Když už to máme. Můžeš. To je zakázaný písmenko. Aha. Udělám záběr. Tak to celé. Dost už?
Pojď, pojď. Pojď. Hezky rudá. Hezky rudá. Zdravá, co ty? Slunku. Jo, už jedeš? Ano. Beru tě. Tak, jedno tempíčko. A zvolal jsem to bez toho slovíčka, který začíná na to. Protože my už dávno víme, že nad zlato a bohatství je moudrost a uvážlivý čin. Že Eldorado není kdesi v dálce, ale docela blízko, v našich srdcích a v našem myšlení. A že jeho pravé jméno je svoboda, pravda a porozumění. Nosíme je v sobě a ptát se na ně je naše přirozená povinnost. Mám zuby, Pájo. Hledat si raz znova a pak zuby. Jedeš dolů? Luku, jedeš dolů? Pozdrále. Jsi tak parakotou.
se stopne. Tady to valí jak si jde. Vidí to. Za ně s tím si potlatí pádem, ne? A že by řekl, jako prase. Atrakce, pánové, bereme to. Bereme to tak. Se nacházíme v Brezně, počkej. A jdeme dát gulášovou polívku, která je dvakrát levnější než kafe. Jen jedna cesta, která vede doprava.